Pěkný páteční den, milí přátelé. Včera jsem dávala příspěvek, ve kterém jsem doporučovala, abychom si občas udělali kávu, nebo v těch dnech, které teďka momentálně jsou, kdy je velice nízký tlak, temnější tlak a je změna geometrického pole země a je to taková trošku divočina kolem toho úplňku, který přijde v neděli, tak jsem doporučovala, pokud by někdo se cítil zle a měl třeba ten tlak trošku nižší, aby si dopřál třeba ty 2 kávy denně. A ptali jste se mě, co doporučuju, jaká ta káva by byla nejvhodnější, protože mnoho lidí třeba nejsou vůbec milovníci kávy a třeba mají i problém s pitím kávy. Takže k těmto lidem nebo i k těm, kteří by chtěli trošku změnit svoje návyky pitím kávy, bych doporučila kávu od firmy Energy, tady tohleto Quick Cafe, které je výborné v tom, nebo třeba teďka se objevují i různé jiné kávy, které mají právě i to obohacení podobné, že ta káva je třeba robusta nebo arabika, je to mletá káva, která je klasická, ale je u toho potom ještě doplněk houby, rejši anebo cordyceps, což je výborné podle mého názoru v tom, že ta káva ztrácí takové ty zásadní překyselující vlastnosti a právě tím, že tam je ta houba reishi a nebo cordyceps, což jsou čínské houby, takové léčivé houby, které podporují imunitní systém, podporují celý systém jater, ledvin, rovnováhu a mají dobrý vliv na trávicí systém. Takže vlastně z té klasické kávy, která může trošku někdy škodit, může někdy právě ty ledviny, játra trochu přetěžovat, když tedy ji dopřáváme více, tak právě tyhle kávy, které v sobě mají, ty houbičky, mohou být velice přínosné a zároveň se úplně ta káva jinak chová v těle a je taková prospěšnější i pro ty, kteří třeba kávu moc rádi nemají, ale rádi by třeba si ji dopřáli právě proto, aby se trošku ten tlak, vnitřní tlak v těle zvýšil a člověk nebyl takový unavený a nebyl třeba teďka v tyto dny takový skleslý. Takže toto doporučuju. Když byste chtěli si to objednat, tak potom vám dám do popisku i možnost, jak si koupit tuhle kávu na slevu a využít klubovou slevu, kterou firma Energy v tom svém obchodě má. A další věcí, kterou jsem doporučovala, byl Fitomineral, protože teďka opravdu právě v tyto dny, které jsou velkou zátěží na naše ledviny a na celý systém